Dobrý den, vítám vás u nového seriálu, u dalšího dílu Cvičme v mysli s NLP a s Blue Gymem. My si dneska vysvětlíme, proč bychom neměli používat otázku proč v našem životě. Kam nás zavede, jak je to svádějící a proč NLP techniky a já s tímto slovem a s touto otázkou pracuji velmi opatrně. Vezmeme si příklad třeba, že máme nějaký problém, já už ho mám namalovaný. Ten problém může být jakýkoliv, opravdu cítíme se špatně kvůli někomu, nebo něco nám není pochutí, máme strach z pavouků. Ten problém my vnímáme velmi intenzivně. Řekněme si, že třeba opravdu na stupnici od 0 do 10, kde 0 je vůbec nic, je nám to úplně šumák, 10 je velmi intenzivní. Vnímáme ho velmi intenzivně. Ve chvíli, kdy já se zeptám, proč je mě tak, jak mě je, analyzuju, dojdu k tomu, že třeba před 5 lety, řekněme, ve 25 letech, mě někdo řekl, že má velký zadek, můj přítel, kdokoliv. Cítím se špatně. Ve chvíli, kdy si vzpomenu na tento zážitek, se mě evokuje intenzita tohoto zážitku, která je na 10. Prožívám velmi nepříjemné věci a začínám se cyklit. V tuto chvíli já vím, co byla příčina. Ano, on mě řekl něco, čemu já jsem uvěřila. Co se děje potom? Kladu si otázku, a proč já se tak cítím? Proč on mi to řekl? Řekl mi to proto, protože. A znovu máme další problém. Hledáme si důvody, proč já se cítím takto, takto, takto. Co se děje v tuto chvíli ve vaší mysli? Ve vaší mysli si tvoříte důkazy. Vy si tvoříte důkazy a důvody proto, abyste věřili tomu, že se takto cítit máte a musíte. Takže my už víme, proč máme nějaký problém, proč se cítíme tak, jak se cítíme. Cílem tohoto obrázku je vysvětlit vám, že ty důvody, kolikrát ta analýza, kterou vy naprosto vědomě víte, proč se to stalo, co se děje, nám moc nikam nevedou. Mně nepomůže informace v mnoha případech. Mně nepomůže informace u klienta objevit to, že ve 2 měsících ho matka chladně odložila, nedávala mu mlíko, ale začala ho dávat na sonar. Nebo že byla jiná situace. Rada od psychoterapeutů, psychologů je, že naučte se s tím žít, smířte se s tím, nějak si substituujete pocit viny a proto jste teďka závislí na nakupování a vy toto musíte omilit. Nejsem si až tak jistá, jestli nám pomůžou, jestli to uvědomění si pomůže. Já tomu říkám, je to jakoby rozmotávání toaletního papíru trošinku. Rozmotáváte, analyzujete proč, tvoříte si ve své hlavě takový systém dálnic, které vám dávají důkazy, že se vy musíte takto cítit, protože. A najednou zjistíte, že jste došli do rouličky, že jste ten papír rozmotali, 5 metrů je rozmotaný a je tam jenom taková vnitřek, papírová rulička, ta je bohužel prázdná, moc nás nikam nedovede. Teď vám ukážu, co udělá NLP. Takže, co můžeme udělat? Můžeme udělat to, že my tu otázku proč vyřadíme. My si trošku přeformulujeme a zeptáme se jinak. Úplně jednoduše. Jak to můžu změnit? Alternativa, co můžu já udělat jinak? Teď si uvědomíte, kam vás toto dovede. Vyrábí vám další nové možnosti, nové spojení v mozku, které vám znovu navedou dál a utvoří vám další možnosti. Nádherně jednoduchá koučovací otázka. Oproti proč, který vás dovede a zjistíme, že rozrulujeme toaletní papír a nezjistíme nic, nás to krásně dovede semka. A to, abychom ještě pochopili, co s náma udělá NLP, ještě chvilku vydržte. Je dobré si uvědomit opravdu tu myšlenku, co říkají všichni filozofičtí guru a obrovští lidé, kterými vzhlížíme, oddávají lámy přes duška, je to, že ta minulost neexistuje. Minulost neexistuje. Je to, co je teďka, tady a teď. Teďka, neděle, před odletem, Igor mě točí, tady jsem u sebe, vnímáte jenom to, co je teď. Vy se díváte na počítač, slyšíte můj hlas. Nic jiného není. To, že se nám něco stalo v minulosti a my si teďka justifikujeme naše chování, protože se něco stalo, ano, ale nám už není 5 let, kdy nám někdo ublížil. Nám už není to, co se stalo. Teď je jenom teď a to, co bylo, je dávno minulosti. To znamená, co udělají NLP techniky, je to, že oni vám pomůžou ty jednotlivé věci změnit pohled
na to zmínit jiné prožití. Protože pokud my toto neuděláme, tak kdykoliv se vrátím do té vzpomínky, která žije a žije strach, nedůvěra, žije bolest, žije jakékoliv trauma, bude se nám to pořád nabalovat a vždycky nás to doběhne. Možná si ještě neuvědomujete, že to, co jste se dneska dozvěděli, vám může hrozně pomoci a osvobodit. A to je to, že nejlepší věc na naší minulosti je to, že je pryč. Že už nám není těch 5 let, 25, je nám to, co je teď. Prostě neexistuje. A pokud toto si uvědomíte a zapracujete na tom, tak ta vzpomínka, která bude, vám přinese klid, svobodu a naprostý mír. Sami se sebou. Takže děkujeme za sledovanost a příště ahoj.